časy, kdy vycházel každý rok nový Assassin, už jsou naštěstí pryč. Jelikož každým rokem kvalita série upadala. To se naštěstí změnilo RPG pojetím této série. A ačkoliv tenhle směr mnoha fanoušků nemusí být úplně pochuti, je jasné, že kvalitou se série opět vyšvihla nahoru. Tedy až do posledního dílu s názvem Valhalla, která se od svých kořenů i od RPG pojetí oddálila úplně. Každopádně poslední Assassin vyšel už před 3 roky a letos se dočkáme nového dílu s názvem Assassin's Creed Mirage. Jenže by se měl vrátit ke kořenům série a v tomhle videu si vypovíme 10 věcí, které musíte znát o Assassin's Creed Mirage. Číslo 10. Svět. Jak už jsem zmiňoval, Mirage se má vracet ke kořenům série. To také platí o menší a ucelenější mapě, kde rozsáhlé pouště z Origins nebo Venere vis Odyssey nahradí ulice Bagdádu. Mapa by tím pádem z větší části měla obsahovat jenom město Bagdád, ale pochopitelně se dočkáme i jiných lokací. Takže zasazením bude hra hodně připomínat Florenci z Assassina 2 anebo Řím z Brotherhoodu. Takže se opět budeme moc těšit na lezení po střechách, schovávání se v davu anebo kličkovat v ulicích města. A to všechno v Bagdádu koncem 9. století. Číslo 9. Hlavní hrdina. Jak už jsem zmiňoval, Assassin's Creed Mirage se vrací ke svým kořenům a to platí i o hlavním hrdinovi. V Assassin's Creed Mirage budeme hrát za Basima, kterého můžeme znát z Valhaly. Mirage se ale podíváme na jeho úplné začátky, kde se z osiřelého syna architekta stal pouliční zlodějíček a následně asasin. Takže budeme mít možnost prozkoumat začátky tohle asasinského mistra pěkně dopodrobna. A dopodrobna se můžete ponořit i do mojí tvorby. Tím pádem, pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste vidět další, stačí dát tlačítko odběr a další video vám už neunikne. Číslo 8. Bagdád. Jak už jsem zmiňoval, tak mapa hry bude menší než předešlé díly a bude se odehrávat hlavně Bagdádu a jeho okolí. To ale neznamená, že se bude jednat o nějakýho prcka a zároveň to neznamená, že dostaneme méně obsahu. Nebo jako jo, hra má být o dost menší a kratší než předešlý díly, ale furt to bude obrovská hra. A myslím to tak, že tu stále budete mít nespočet vedlejších aktivit, sběratelských předmětů a úkolů. Bagdád pochopitelně nabídne různé obchody, kde si budete moct kupovat vybavení, zbraně anebo předměty k použití jako lektvary a podobně. Ale pokud by vás Bagdád přestal bavit, můžete se vydat i za jeho hradby a prozkoumat jeho okolí. Číslo 7. Soubojový systém. Do té doby, než vyšel Assassin's Creed Origins, fungoval soubojový systém na bázi protiútoku. Počkáte, až na vás ten přítel zautočí, následně ho útok odrazíte a útočíte vy. To právě ale Origins změnil. Tím, že přidal daleko rychlejší a méně v uvozovkách taktický soubojový systém s RPG prvky a super útoky. Mirage je ale kombinací obojího, teda bez super útoků a RPG prvků. Ale pokud chcete v soubojích v Assassin's Creed Mirage opravdu vynikat, doporučil bych vám používat hlavně protiútoky a počkat si na útok nepřítele, než všechny kosit hlava ne hlava. Jednak kvůli tomu, že těch možností jak útočit tu nemáte tolik a nepřátelé tady udělují daleko větší poškození. Číslo 6. Stealth. Jak už jsem říkal, soubojový systém tu funguje na bázi protiútoku a taky ideální, pokud možno se vyhnout většímu počtu nepřátel najednou. A proto do hry vstupuje stealth, kde právě kvůli tomu, jakým způsobem funguje soubojový systém, hra více nabádá k používání stealthu a zároveň nabízí několik pomůcek, ať už se jedná o vrací nože, dýmovnice pro rychlý útěk a petardy pro odlákání pozornosti. K stealthu je taky přizpůsobena celá mapa, ať už se jedná o schovky na střechách, davy lidí, keře, do kterých se můžete schovat a pochopitelně kupky sena. Číslo 5. Parkour. Nebyla by to Assassin hra, kdybyste v ní neměli parkour. Parkour je v Mirage, řekl bych, o dost lepší, než byl ve Valhalle. Basim je rychlejší, daleko lépe využívá prostředí, daleko lépe reaguje na náhlou změnu směru a celkový pohyb po světě působí více přirozeně. Neříkám, že se ale párkrát nestane, že chcete někam skočit a skočíte úplně jinam. Přece jenom je to Assassin's Creed hra, takže s tímhle musíte počítat. Zároveň ale nechci říct, že Mirage má nejlepší parkour v sérii. To ani omylem. Na téhle první příčce se stále drží Assassin's Creed Unity. Číslo 4. Tohle není RPGčko. Hlavní rozdíl oproti předešlým dílům je ten, že Mirage opravdu není RPGčko a s tím se pojí ať už velikost mapy, která není tak obrovská, v podstatě non-existenční strom dovedností, který ve hře sice je, ale vylepšujete si jen 3 kategorie,
vašeho orla nebo věci k použití a nakonec vaši schopnost zabíjet ve steltu. Zároveň nemáte ani tolik nástrojů k zabíjení jako v předešlých dílech a neschromažďujete tolik vybavení jako v předešlých dílech. Číslo 3. Hledanost. Zároveň hra opět přináší hledanost, kterou můžete znát právě ze prvních dílů série. V praxi to znamená, že když budete zabíjet až moc strážních, vaše úroveň hledanosti se bude pochopitelně zvyšovat. To znamená, že vás stráže začnou poznávat na ulici a budou vás konfrontovat. Pokud naberete až moc vysokou úroveň hledanosti, budou na vás dokonce i obyčejní lidi přivolávat stráže. Pochopitelně bude několik možností, jak svoji úroveň hledanosti snížit. Například strhnutím plakátu hledanosti s vaším nákresem. Což je ale něco, co si veteráni série určitě dobře pamatují. Hlavně se modlím, ať v tomhle případě není na každý druhý střeše nějaký týpek s kuší nebo s lukem, protože nic otravnějšího v Assassin's Creed 2 nebylo než tyhle ty dementi na střeše. Číslo 2. Příběh jenom pro detektivy. Že budeme hrát za Basima od jeho asasinských začátků už víme. To, že hra je zasazená do Bagdádu koncem 9. století, taky víme. Ale hlavní změnu v příběhu bude prozkoumávání mapy, abyste mohli pokračovat dál v příběhu. Ano, je tomu opravdu tak. Budete muset prozkoumávat části map, jen kvůli tomu, abyste našli nějakou stopu nebo indici, aby se vám odemkla další příběhová mise. Takže pokud hrajete hry jenom kvůli příběhu a svět moc neprozkoumáváte, tak je mi jasný, že z tohle určitě nadšení nebudete. Číslo 1. Vydání. Hra vychází 5.10. na starou generaci konzolí, počítače a aktuální generaci konzolí. S tím, že na PS5 a Xbox Series X hra poběží i na 60 fps v performance modu a na 30 fps ve 4K v quality modu. Hra zároveň bude dostupná v den vydání v Ubisoft Plus a odhadem by hra měla jít dohrát za nějakých 25 hodin. Já osobně se na hru docela těším. Sice mě bavil soubojový systém z Odyssey a rád bych ho viděl i tady, ale chápu, že vývojáři chtějí hru více zaměřit na stealth a vrátit se ke kořenům. Takže za mě dní je dobře. Každopádně by mě zajímalo, co si o hře myslíte vy. Jste rádi, že se hra vrací ke svým kořenům? Nebo byste radši další hru ve stylu Origins, Odyssey a Valhalla? To všechno bych byl hrozně rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já osobně z těch třech her mám nejradši Odyssey a vůbec bych se nezlobil, kdybychom se dočkali pokračování Odyssey. Ale i za Mirage jsem obrovský rád. Každopádně vám moc krát děkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju za všechny odběry, lajky a tak dále, však to sakra všichni znáte. Děkuju moc, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.